příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, milí posluchači Svobodného vysílače, od mikrofonu vás zdraví Vítek. Vlastenecká setkání na zámku Příčovy přilákají každé léto řadu příznivců ze všech koutů republiky. Posedět a popovídat si se známými tvářemi vlastenecké scény u karcinogenního buřta a chlazené Hanzel desítky vlévá do žil energie těm, kteří mají pocit, že jsou ve svém okolí osamocení. Ovšem dostat většinu vlasteneckých lídrů na jedno pódium stálo v minulých letech pořadatelku doktorku Alici Tomkovou velkou porci diplomacie. Často se musela potýkat s ultimativní neúčastí jednoho, pokud zde vystoupí ten druhý, se kterým on přece na jednom pódium nikdy stát nebude. Jak z těchto infarktových stavů vykličkovat a jak složitá jsou obrušování hran? Zvítězí touha a ješitnost být vidět nad animozitou jednotlivých vlasteneckých frakcí. Proto se nakonec rozhodlo pro tento rok uspořádat Příčovy apolitické. Pro výběr řečníků se uplatní profesní fundovanost před politickým klíčem. Podíváme se do zákulisí jednání a příprav letošní akce Příčovy 2021. Jak letní setkání ovlivní blížící se volby? Nestávají se z poklidných seminářů volební agitky? Politické arény rytířů na kolbišti? Středověké prostředí k takovým utkáním přímo svádí? Nestálo by za úvahu podobné turnaje mezi politiky uspořádat? Brnění místo smokingu a meč místo žvanění a hesel? Barokní zámek Příčovy ale žije celý rok a vždy je tu stále co dělat. Vypravíme se do míst, která většina z nás nikdy neviděla. Vedle stáčení medu od pěti včelstev a péče o rozmanité druhy zeleniny a ovoce na zahradě v barokním stylu je potřeba také udržovat a obnovovat samotný barokní zámek, včetně přilehlých staveb. Kde ale na to vzít a nekrást? Práce se tu téměř nikdy nezastaví. Je pro Alici mundur a holínky vedle doktorského pláště druhým přirozeným oděvem? Adventní koncerty pak dotvářejí nezapomenutelnou předvánoční atmosféru. Loni byly bohužel kvůli covidismu zrušené. Jak pak to asi bude letos? A já už tady u nás na Svobodném vysílači vítám doktorku Alici Tomkovou, pořadatelku akcí Příčovy. Alí, vítej, hezký večer, ahoj. Hezký večer, ahoj Vítku. My dnešní pořad rozdělíme na dvě takové sekce, pasáže, části. V té první části se podíváme na nastávající akci Příčovy 2021, co se chystá, co nás tam čeká, nemine, jak složité je vůbec uspořádání takové akce, a v té druhé části našeho rozhovoru se seznámíme s Příčovami tak, jak je neznáte po celý rok. A bude to neméně zajímavá část, tak si na ní určitě počkejte, bude to velmi zajímavá. Ale na začátku trochu té technické stránky. Spolek zámku Příčovy vznikl 21. února 2017. Proč bylo ale ve vašem případě potřebné založení toho spolku Příčovy v rámci zvelebení zámku? K čemu nebo proč spolek? Proč založení spolku? Tak těch důvodů bylo hodně. Vlastně mi to bylo razeno i památkáři, i právníkem, protože je řada věcí, kdy jako fyzická osoba třeba některé dotace o ně žádat vůbec nemůžete, takže to bylo trošku z pragmatických důvodů. A pak to bylo proto, že jako fyzická osoba taky můžete financovat jako některé věci, ale já jsem chtěla zase třeba ještě pomáhat, kdybychom nějaký peníze měli, nebo já jsem tam i nějaké vložila, tak abychom třeba sekundárně mohli pomáhat někomu jinému, takže to bylo více z takových jakoby praktických důvodů. Já jsem se díval na valnou hromadu a do května 2018 tam figurovala Monika Kořínková a po ní tam je dodnes předsedkyně spolku Alena Boubelíková, ale tebe jsem tam v rejstříku nenašel. Proč? Jak je to možné? No to je právě z toho důvodu, abych jakoby nebyla spojovaná, že já mám vlastně svou aktivitu jako fyzická osoba a vlastně by vlastně nebylo čestný, kdybych předsedala ještě spolku zámek Příčovy, který byl vyloženě založen proto, aby jako zvelebiloval zámek Příčovy. A tudíž, aby nedošlo k nějakému střetu zájmu, nebo prostě, aby to nevypadalo, že si to tak nějak ovlivňuji a přehazuju si to z nějakých účtů sem a tam. Jak tě tak poslouchám, tak ty bys nemohla figurovat v politice. Ne, já to ani neplánuju. Ne, takže ten zámek Příčovy je taková záložní varianta. Samozřejmě i je to proto, že kdyby někdo nám chtěl nějaký dar poskytnout, tak mě to do kapsy dávat jako fyzické osobě je těžký a abych mohla poskytovat vlastně darovací smlouvy, tak proto jsem potřebovala zámek Příčovy. Takže iniciovala jsem to tak trošku já, protože jsou to samozřejmě, je to okruh lidí, který znám, nebo který se mi nabídli, že mi chtějí pomáhat z okruhu mých kamarádů, ale já tam nefiguruju právě z tohohle důvodu, abych prostě to nebylo takový jako zavádějící pro řadu lidí. Příčovy jsou bez pochyby událostí, kam se každoročně sjíždí mnoho lidí z celé republiky. Jak probíhají přípravy? Je to pro tebe každý rok náročnější, když to porovnáš třeba s předchozími roky, nebo je to pro tebe už taková, řekněme, rutina, nebo se vždycky potýkáš s nějakou novou překážkou, najde se vždycky něco nového, co tě i po třech letech třeba dokáže překvapit?
No vidíš, to jsme ani neřekli vlastně posluchačům, že letos to bude třetí vlastenecký setkání v Příčovech, třetí ročník. No a tvoje otázka, v něčem určitě se vždycky vyskytne něco nového, v něčem už můžu říct, že jsem po těch třech letech rutinér, ale opravdu každý ročník byl jiný. Ten první byl opravdu takový jako panenský ve smyslu, že to bylo pro všechny jako nové, nevěděli jsme, co to máme čekat, jestli nás vlastně lidi navštíví, jestli nám budou důvěřovat. I zrovna tak, když jsem poprvé přišla vlastně na Novotného lávku, byla tam přednáška, myslím, akce Dost, tak jsem tak jako říkala, koho já tak oslovím, a šla jsem první za Petrem Hamplem a vlastně jsem říkala, že já jsem nějaká Tomková a ráda bych dělala něco jako pro vlasteneckou scénu. Tak on byl jako dobrý v tom, že mi vlastně důvěřoval, aniž by mě znal, tak toto teď udělat nemusím, protože teď už můžu říct skoro komukoli po těch třech letech z toho organizačního výboru, a už vědí, kdo jsem, nebo minimálně, že jsem schopná to zorganizovat, a tak už jsem prostě řada věcí dělá líp. Že už to není prostě tohleto to prvotní, ale samozřejmě takový ty technické věci, zajišťovat od toalet přes občerstvení, tak to je takový, že každý rok trošku jiný, v něčem je to zajeté, v něčem se snažíme, aby to samozřejmě pro lidi bylo zajímavější, nové a dokonalejší, takže se snažím jakoby precizněji víc na tom pracovat. No. To budeme samozřejmě všechno probírat v našem rozhovoru. Je obtížnější ta fyzická dřina, aby se nějak zkulturnila okolí zámku před tou samotnou akcí. Tím nechci naznačit, že tam máte po většinu roku nějaký zarostlý plevel nebo chroští, ale přece jenom je to 5 500 metrů čtverečních, i když včetně tedy je toho samotného objektu zámku, ale abych se vrátil k té mé otázce, je náročnější ta fyzická dřina, nebo spíš se potýkáš s tím, jak sehnat řečníky do těch panelů, celá ta logistika kolem toho? A to je asi složitý odpovědět, protože ty řečníky jako scháníme a přemýšlíme o tom právě s těma čtyřma dalšíma vlastně vedoucíma panelů ten půl rok, tři čtvrtě rok předtím, nebo přemýšlíme o tom, jaká témata. Pokud chcete, milí posluchači, slyšet zbytek tohoto pořadu, který samozřejmě obsahuje velmi zajímavé podstatné informace, které by samozřejmě na YouTube byly cenzurované, protože YouTube nám smazal dosud 3 videa. A pokud chcete tedy slyšet zbytek tohoto pořadu na necenzurované a svobodné platformě, prosíme, zaregistrujte se na kanál Odyssey, jehož odkaz máte tady na YouTube v popise pořadu. Když si jdete dolů, tak tam máte popis pořadu. A tam je odkaz na kanál, na kterém přímo zvolte 2 tlačítka. Tlačítko sledovat, respektive follow, může to být v angličtině, češtině nebo slovenštině, ale také zvolte tlačítko zapnout oznámení, respektive turn on notifications, je to druhé tlačítko, které vás samozřejmě upozorní na pořady, na prohlížeči, na nové pořady, které na tomto kanálu budeme postupně publikovat. Takže prosíme, neváhejte, YouTube je zcela zabitý a nebude tady už nic, postupně tam migrují všechny platformy, všechny alternativní svobodné necenzurované platformy, takže prosím, připojte se k nám, ke všem kanálům a ke všem uživatelům, kteří už před vámi utekli na Odyssey, přejděte se k nám také, budeme velmi rádi a budeme se na vás těšit na Odyssey. Hezký den.